Místní agenda 21 představuje způsob, jak realizovat udržitelný rozvoj na místní úrovni. V současné době existuje dokument na globální úrovni. Jednotlivé státy potom překlápějí tyto strategie a tyto cíle do svých konkrétních podmínek. A samozřejmě je potřeba, aby se tyto strategie a cíle dostaly až na tu nejnižší úroveň, to znamená na tu místní, hejtmanům, primátorům, ke starostům. My se snažíme jim pomáhat udržitelný rozvoj uchopit, pochopit a také realizovat. Pokud se obec nebo region rozhodne do procesu zapojit, dokládá zavádění principů udržitelnosti do svého života a rozvoje pomocí hodnotících kritérií. Ty stanovuje pracovní skupina pro místní agendu 21 Rady vlády pro udržitelný rozvoj, složená ze zástupců rezortů, municipalit i akademické a neziskové sféry. Hodnocení místní agendy 21 se liší podle pokročilosti realizátorů. Rozlišujeme 4 kategorie D, C, B a A. V těch nižších kategoriích začátečnických, to znamená D a C, se soustředujeme na hodnocení tzv. Průřezových neboli horizontálních oblastí, jako jsou organizační nastavení, spolupráce úřadu s nevládními a komerčními subjekty v místě anebo zapojování veřejnosti do rozhodování. V těch vyšších kategoriích, tedy B a A, města organizují podle námi schválené metodiky tzv. Sebehodnocení, tedy analýzu stávajícího stavu ve všech oblastech. Hodnocení se opakuje v 3letých intervalech a naše expertní týmy provádějí k tomu sebehodnocení alternativní hodnocení a dávají jim doporučení pro další rozvoj. Skupina expertů je složena z nezávislých odborníků, pracovníků ministerstev, pracovníků akademické sféry i osob z praxí z území. Audity měst, obcí, krajů hodnotí v jednotlivých tematických oblastech. Hodnocení probíhá tak, že se posuzuje nastavení systému místní agendy 21 a naplňování principů udržitelného rozvoje, jejich komplexnosti, cílů a skutečných výsledků. Součástí hodnocení je i popis pozitivních oblastí a doporučení pro zlepšování a případné podmínky pro další postup. Cesta k udržitelnému rozvoji je dlouhodobý a dynamický proces, který vlastně nikdy nekončí. Ten proces se mění podle vnitřního vývoje jednotlivých obcí i podle vnějších okolností, ve kterých se rozvíjí. To, co pokládám za zcela zásadní, je systémový a komplexní přístup. Všechno souvisí se vším. A důležitá je také otevřenost a kreativita. Každý může být nejlepší, záleží jenom na tom, jak k tomu přistoupíme.